tam žijete, tam taky pracujete? Ne, já už jsem doma v důchodu. Už jste doma v důchodu? No, už jsem v důchodu. No to máte úžasnou pohodu, že? No, a co jste dělala, když jste předtím pracovala? Já jsem pracovala ve zbrojovce. Ve zbrojovce? Umíte složit samopal? No, umím. Jo? Je, a jak? Fakt, jo? Pistolu, samopal, kulovnicu, brokovnicu, všechno. Vy se neznáte, fakt, jo? To se tam všechno, a to, tam, jsou tam taky střelby? Střílala jste? Jo, střílala, ale je radši manžela teď. Manžel? No, no jo. Já jsem se, že po něm. Ne. A zahrát si, že by dělal volně pobíhající zvěř a vypíste kulovnici, ne? Tak to... volně pobíhám já teď. A to je váš jediný první a poslední manžel? No, ano, první a poslední, jo. Už si ho necháte? Už si ho nechám. A kam taky s ním teďko, že? Jo. Dobře. Když mě... A chtěla byste mladšího třeba? Ne. Tohle to je nejlepší. To je nejlepší, no. Nejlepší, tak. Nejlepší, takže baví vás ještě něco takhle, kromě manžela a kulovnice, ještě něco, a máte nějaký záliby? No, baví mě. Máme krásné povolání, mám, je nepovolání, koníčka mám krásného. Ušlechtilého, včelaříme. Včelaříte, vy včelaříte? To většinou chlapi, ale vy včelaříte taky. Jo, chodíte s tou kuklou mezi ty. Ano, chodím, jo. A co s tím medem děláte? Prodáváte? No, že jo, bohatý. Tam se říká, že jsou bohatí lidi. No, no. Za kolik prodáváte flašku medu u silnice? Já kdy. Ne, u silnice ne. Ještě ty výslova tady líbej. Ano, dobře. Chtěla bych ještě tímto vítěla ještě pozdravit v Uherském Hradišti. Já jsem byla v nemocnici. Oni mě dali dokopy na nervovém, jsem byla, ale ne na hlavu, nemyslete si na záda, jsem byla se zádama, bez hlavu, ale se zádama a tam mě dali dokopy a chtěla bych tímto pozdravit paní doktorku Martinu Tomanovu, ona mě dala dokopy, protože jsem říkala, že musím tančit s trávničkem rock and roll, tak mě dala dokopy.